Dobrý den, vážení diváci. Dnes jsem se sešel u pana Víta Syrového. Dobrý den. A naše dnešní téma bude kosmetika a také strava. Pane Syrový, čím myslíte, že bychom mohli začít? Co je zajímavější? No tak každého zajímá něco jiného, jako jí každý. Strava si myslím, že je nesmírně zajímavá, ale kosmetika je jako novější obor, aspoň teda a vyznat se v kosmetice, nekupovat jenom podle reklamy, ale prostě pochopit, že něco nám prospívá a poměrně dost věcí, co se prodává, škodí. Já jsem právě byl před několika lety na vaší přednášce o stravě, o éčkách a bylo to velice zajímavé, proto také jsem vás oslovil, jestli můžeme udělat tento rozhovor. A pojďme asi na tu kosmetiku, ta mě zajímá, tu jsem ještě neslyšel. Vy mluvíte hodně o tom, na co si dát pozor, jaké ty kosmetické výrobky jsou dobré, jaké jsou špatné i pro naší pleť, i asi pro životní prostředí. Můžete nám to nějak přiblížit tady to? Možná bych jenom pro začátek řekl jednu věc vlastně, jak to přišlo od těch éčkům ke kosmetice, protože já jsem potravinářský chemik. Ty přednášky jako u vás jsem měl i jinde a dost žen se mě ptalo, cože je to za éčka v kosmetice. Já jsem se přiznám, jsem nevěděl, co tam je, protože tam nejsou éčka, tam jsou kosmetické ingredience. Kvůli tomu jsem vlastně pak napsal knihu Tajemství kosmetiky a tam jako ten důvod jako byl ten, abych se nejen já, ale i ostatní vyznali v tom vlastně, co nakupují, protože že mnoho lidí si myslí, cokoliv se v obchodě nakoupí, ať jsou to potraviny, až po tu kosmetiku, že to musí být naprosto v pořádku schválené, že se tím vůbec nemusíme zabývat, ale platí to pro potraviny, jde koupit velmi kvalitní produkty, ale naprosto zase šizené, plné chemie, plné éček a to platí ještě více pro kosmetiku. Když jsem začal sledovat složení kosmetiky, tak jsem se zhrozil. To, co v potravinářství jsou pro mě nejhorší konzervanty, já to mám takovou 5stupňovou škálu toho hodnocení od 1 do 5, tak tady, když jsem podobnou škálu zvolil, tak v potravinářství docela za 5, tak tady jsem dal do 3, protože v kosmetice jsou třeba rtuťnaté soli jako konzervanty, bývalé pesticidy, to je třeba triklosa, na to třeba se dá najít v zubní pastě například. Přidá se to tam, kosmetika je velmi výnosný artikl a oni chtěli, aby to bylo naprosto trvanlivé, desítky let. A proto to nakonzervují takovým způsobem, že vlastně je to úplně mrtvé, ale v podstatě člověku to jednoznačně škodí. Když jsem o tom začal přednášet, tak hodně žen mi potvrdilo, ať po dekorativní kosmetice, po šamponu, po nějakých jiných prostředcích, že měli ty a ty problémy, buď alergické, anebo ještě horší. To znamená, jednoznačně se vyplatí dávat pozor na to, co nakupujeme. Ty horší problémy, to znamená co? Až po rakovinu. Skutečně jsou jaksi u některých těch věcí, to můžu třeba říct, u barev na vlasy jsou prokázané některé azobarviva, co se používají, mají karcinogenní účinky, byly dělané vědecké studie u kadeřnic, který s tím celý život barví, že mají asi několikanásobně zvýšené riziko rakoviny prsou u žen, které se barví. A ještě je tam, víte, takový kvůli těm parám, co se z toho vypařují, nebo jak se to dostane do toho těla? Přes kůži. Přes kůži. V podstatě cokoliv si člověk na sebe dá vnějšně, to se lidi si neuvědomují. Když něco sníme, myslíme si, jde to dovnitř, ale když si vezmeme kůži, ona taky něco přijímá, propouští. Když si dají na vlasy tu barvu, ona nějakou dobu tam ještě reaguje s tím a ono to přechází do krve, úplně běžně a vlastně to poškozuje játra a určitým způsobem to může i vyvolat rakovinu. Tohle třeba byly ty studie oficiálně dělané, jak u těch žen, tak u kadeřnic. A ještě větší je tam problém, že velmi často takovéhle barvy někdo označí třeba naturál, přírodní, že ten pojem přírodní vůbec není nějakým způsobem zákonem ošetřený. To znamená, může se někdo domnívat, že si koupí henna, naturál, to jsem viděl, a jsou v tom tyhle ty azobarviva, které jsou chemicky vyráběné, synteticky, většinou z nějakých ropných frakcí. Jsou třeba horší barvy, které se dají koupit v obchodě, než ty, které mají v kadeřnictví, ty profesionální barvy? Pro mě je to naprostá většina chemie tvrdá. Oni se nezajímají o to, jestli je tam chemie, oni se zajímají, jak to nabarví. To znamená, jestliže některá žena chce mít úplně změnit svůj odstín a chce, aby to bylo trvalé, aby to bylo zářivé, tak z 90 a více procent je to chemické barvy, které mají vždycky vedlejší účinky. A potom, co to doreaguje a už je to nabarvené, má to i potom po nějakém čase ještě ty účinky třeba? Smívá se to. Víte, každá žena samozřejmě jsou trvalejší, méně trvalé.
Smívá se to tam ještě, jak jste i naznačil, kosmetika v podstatě je nesmírná zátěž pro životní prostředí. Když si člověk uvědomí, kolik milionů lidí dennodenně zubní pastu plivá do umyvadla, tady do kanalizace, jde to do řeky. Čističky to nedokáží všechno vzít a pokud ten rozdíl je naprosto jednoduchý. Když si vezmete nějakou opravdu kvalitní biopastu, tak vidíte, že tam je pár ingrediencí, to znamená pár nějakých těch složek, z čeho je to dělané. A ty chemické, většinou to chce s lupou sledovat, nebo nějaké dobré brýle, obrovský soupis všech možných chemikálií a zbytečně a to jde do řeky. K tomu jsou šampony, když si uvědomíte ještě ten systém, většina ženy se třeba mažou nějakými tělovými mléky, šampon, všechny možné prostředky, to se smeje, jde to zase do kanalizace do řek. A ty tělové mléka by měly být v pořádku, ne? Ne? Proč? Neexistuje jeden jediný jako obor, který by nebyl jako chemický. Ty tělová mléka obsahují zase konzervanty, oni chtějí, aby byly trvanlivé. A jednak to je jeden z největších podvodů, takzvaná emulzní kosmetika. Emulzní znamená, že je tam voda, 70 až 90% vody, a do toho něco oni rozptýlí, že to vypadá, řekněme, jako mléko, dají tam nějakou tukovou složku. Většinou jsou to zase ropné produkty, takzvané parafíny. Vůně, přesně tak. Něco, co jednoznačně není z přírodu, bo nepatří to do přírody a je to uměle vyráběné. Takže není jediný obor, nebo jediný jako druh těch, které by nemohly být, jak teda kvalitní, samozřejmě přírodní, ale většina jich je chemických. A nějaké, řekněme, třeba základní pravidlo, jak bychom se mohli jednoduše vyvarovat těmto nezdravým látkám? Jedině pokud si někdo najde skutečně svoji firmu, většinou jsou to bio-certifikované značky, kdy teda si to ještě někde zkontroluje, nebo ten výrobce tam rovnou uvede ingredience a má tam nějaké hodnocení, někde si to nechat zkontrolovat, nebo si bude tabulka zase, jaké to je, ale jako není, jako že byste si někdy mysleli, že jdete jednoduše do obchodu a teďka tam z těch tisících těch velkých drogerých produktech si můžete říct, tak tohle to je čisté. Jak už jsem říkal, to jsou tak malinkaté písmenka, které si málo do toho všimne, tam je napsáno ingredients a zatím máte nesmírně mnoho, buď jsou to anglické, latinské názvy, chemické. Já přestože jsem chemik, tak jsem musel dostudovat tu oblast, číst zahraniční literaturu v Německu, tam jsou mnohem více dopředu, oni hlediska kosmetiky přírodní, tam už jako jsou o tom knížky. Tady v České republice, jestli tomu dobře rozumím, tak jste jediný, kdo na toto téma píše. Kdo se odvážil napsat, protože víte, to je jako boj s větrnými mlýny. Já bych jenom ještě dal tu jednu spojitost prostě s těmi Ečky. Lidé si neuvědomí jednu věc, chemický průmysl skutečně ovládá už od druhé světové války skoro všechny průmyslové odvětví. Ty samé firmy, které kdysi za Němců dělali bojové plyny a nějaké trhaviny, dneska, protože už nemají takovýto odbyt, začali dělat Ečka, chemické léky a kosmetické ingredience. Jim je úplně jedno, jak to působí na zdraví lidí. Oni chtějí odbyt. A v podstatě jsou to tisíce a tisíce sloučenin, v kterých se nikdo nevyzná. Eček v EU povoleno něco přes 300, kosmetických ingrediencích 30 000. To znamená, tam si zase chce nějakým způsobem najít klíč, aby si člověk mohl přečíst na internetu, hledat nebo v nějakých tabulkách, co alespoň ta látka třeba má tam dělat, protože vyvarovat je třeba se konzervantů, ty jsou tam naprosto zbytečné. Už roky používám biokosmetiku a není tam žádný konzervant a nikdy se mi to neskazilo, mám to normální teploty, místnosti. Takže od těch nezdravých věcí v potravinách nás už EU celkem chrání zákony? Nezachrání. Tohle je prostě nás iluze. Nikdo vás nechrání. Jste říkal, že těch povolených látek je méně. Potravinářství je proti tomu, vám říkám, taková procházka růžovým sadem proti chemii v kosmetice. Nechrání nás ona pouze jako ochrana spotřebitele je v tom, a tohle vlastně vám každý řekne, že je povinnost jak na těch potravinách dát soupis Eček nebo chemických názvů, tak i u té kosmetiky běžné na ingredience a máte tam soupis názvů. To znamená, oni řeknou, i když by se někdo potom osypal, měl nějaké alergické reakce, když to tady máte napsané. A vy si můžete zjistit, jak ta látka působí, že je alergizující. Tak to je to jako chráněné. Ale v podstatě, když to nevíte, co to je, a znova, když se k tomu vracíme jako chemik, prosím vás, jsem nevěděl ty desítky tisíc všech možných názvů,
co s tím? Jo, to se musí člověk, jako v dnešní době je to takové složitější téměř ve všem. Že by se člověk měl vyznat, cokoliv chce dělat a v podstatě musí se vyznat i v tom, co nakupovat. Není to tak jako dříve. Dříve lidé používali mléko, měli třeba mýdlo obyčejné, něco na mazání, sádlo, přesně tak, a víceméně bylo to jako mnohem jednodušší dneska. A mnohem zdravější. Bylo to, určitě. Jako já když jsem porovnával, když se podíváte někde ty staré babičky ještě, které to nepoužívaly, oni mají zdravější pleť než dnešní ženy. V několika knížkách těch německých, i na Facebooku jsem viděl tu diskuzi, což bylo velmi zajímavé, nějaká mladá dívka napsala, že její pleť byla nejen problematická, jeden velký problém. Pak přestala používat naprosto všechny krémy, které slibují reklamy, jak bude prostě zářivá. Za pár dní to bylo dobrý. Nevím, jestli za pár dní začala se mít vodou a mazat se nějakým kvalitním olejem a v podstatě ta pleť dneska její, nebo aspoň tam psala, je úplně v pořádku. A tohle tu zkušenost udělalo mnoho žen. Když přešlo od chemické kosmetiky, buď na opravdu kvalitní biokosmetiku, anebo to zminimalizovali. To je taková jedna z největších iluzí. V koupelnách to vidíte, to jsou desítky a desítky všech možných výrobků. A proč? Tam nepotřebuje toho člověk tolik. To já nevím proč. Já taky nevím, jako muži se v tom nevyznáme. Jako já se přiznám, že i na přednáškách třeba o kosmetice mě velmi často poučí ženy, kolik toho oni potřebují. Jako já chápu, že potřebují něco třeba na pleť, ale proč by nemohli si tam dát něco přírodního? Teď se bavíme tedy o té kosmetice na umývání, na čištění a na péči o všechno, víte, všechno dohromady. Ono, teď jsem myslel jako třeba na mazání, že ženy jako tvrdí, že potřebují něco, aby měli jemnou pokožku, že si to potřebují něčím namazat. Samozřejmě jsou kvalitní krémy, kde jsou třeba bambucké máslo nebo něco jaksi opravdu jemného, v tom eterické oleje. Znám i 100% bio krémy na mazání, které si myslím, že jsou opravdu kvalitní. Jako proč ne, ale těch je nesmírně málo. A to si dovedu představit, že se dá sehnat takováto kosmetika, kde ty škodlivé látky nebudou. Neumím si to úplně představit třeba u těch make-upů a u tady těch věcí, tam asi budou taky. I u toho jde, jako je to velmi zvláštní, že tohle je jako zkušenost, jak už jsem říkal, ty zahraniční, oni jsou tam v mnoha věcech vepředu. Podobně jako třeba, když já jsem napsal o Ečkách 2002, tak už desítky let předtím v Německu, aspoň co já jsem v Rakousku se díval, už měli knížky a jiné věci a aspoň ti, kteří dbají na svoje zdraví, jako tak už chtěli tu lepší alternativu, tak to samé je v té kosmetice, takže dá se sehnat všechno. Já teda sám přiznám se, jsem byl překvapen, že třeba dekorativní kosmetika, včetně make-upů, rtěnek, že to jako je skutečně jaksi čisté, že jsou tam přírodní barvy, přírodní nějaké hlinky a že to je i v biokvalitě. Je to sice dražší. I v České republice se to prodá. Samozřejmě. Ale není to v těch běžných. Tam ta varianta je buď to vyhledat na internetu, je to s otazníkem, na to přijde, pak jsou speciální takové jako krámky, obchody, kde jsou třeba biokosmetika a v podstatě nějakým způsobem si najít jako to své, protože i ta žena musí cítit, tohle mi vyhovuje, tohle mi voní. No, nemá co někoho přesvědčovat. Chce to vyzkoušet. A v té vaší knížce vlastně, řekněte nám ještě trošku podrobněji, co se tam dočteme. Tady vidím spoustu tabulek a informací. To jsou ty ingredience, to znamená, vlastně ten hlavní je, jako jak se vyzná ve složení. Vůbec první je, když se člověk podívá dopředu na obal, tak prostě vidí nějaký název a vidí v podstatě, už i z toho lze odhadnout, jestli je to chemická kosmetika nebo ne. Říkal jsem, že ten název přírodní kosmetika nebo natur, se to někde nedá něco takového, to není zákonem chráněn, to není nic. Pak je takzvaná certifikovaná kosmetika, certifikovaná přírodní. To jsou už nějaké, řekněme, takové jako značky, které by měly alespoň mít nějaké omezení, a pak je biokosmetika, podobně jako jsou biopotraviny, tak zase to má nějakou tu známku bio. A tam si myslím, že to je skutečně jaksi největší záruka, jako to, co člověk vidí. Pokud v podstatě tohle není takto označené, tak nezbyde nic jiného, než teda detektivně s lupou nebo dobrými brýlemi si přečíst, a pak v těch tabulkách, tam je to vlastně podle abecedy, když se podíváte, je to známkování jako ve škole od 1 do 5 a já doporučuji se zásadně vyhybat jako ve škole 4, 5. Do 3. Tady vidím červeně označený
řádky, to je ono, a je to i barevně, jako princip semaforu. Zelené by měly být přírodní látky, protože ono skutečně po tisíce let, víte, ono je taková jako spíš v dnešní době lež velikánská, že bez chemie to nejde. Prostě nás už Egypťané, Babyloniané, všechny možné národy, všichni používali dokonce i něco na malování, na zkrášlování, na údržbu těla, na hygienu a vždycky to bylo 100% z přírody. To znamená, lze všechno udělat z přírodních surovin. A to jsou teda ty zelené. Jo? Pak je tam žluté, to znamená dát pozor. Já sám třeba už se vyhýbám i těm žlutým, protože někdy už je to jako alespoň... Tady jsou teda stovky těch látek. Ono je tisíce. To je právě, jako tady v té knížce, ne, to by tam nevešlo, ale jednoznačně je toho hodně, tohle každý se toho trošičku i zalekne, protože si to představuje přesně jednoduché, že přijde a že zeptá se v obchodu, je tohle dobré, prodavačka řekne, jo, to je výborné, paní, kupte si to a ona si to koupí. No. Prodavačka neví vůbec nic, aspoň ve většině případů. V případě chce prodat aspoň. Přesně tak, jako to znamená, a ani vám to na tom nepoví téměř jako nikdo. Osvícení lékaři, třeba kožní, paní doktorka na kožním, kterou znám, starší, tak to už dobře tuší, protože ví, kolik alergií vyvolávají tyto látky a kolik lidí tam přijde právě s nějakými alergiemi a stačí dát pryč nějaký ten kosmetický prostředek a oni zmizí ty alergie. Takže někteří lékaři to tuší, ale skutečně jako vyznat se v tom, pokud člověk by nebyl opravdu jako vystudovaný v tomto oboru a takový člověk se většinou zaměstná u té firmy a nemůže zase potom říkat, mé produkty nebo naše produkty můžou způsobovat ty a ty zdravotní problémy. To platí u potravin. Každý si musí chválit to, co vyrábí. Tomu věřím, to je správně. Respektive z jejich pohledu samozřejmě. Pojďme se ještě na chvilku přesunout k té stravě. My jsme to tady už několikrát nakousli během našeho rozhovoru. Vy jste napsali knížku o éčkách, ta je o poznání menší, už je to jednodušší téma možná. Už je dávno, víte, to jsem skutečně, já jsem to kdysi psal jako jen tak jako pro lidi a je toho méně mnohem, přesně tak. Jako v potravinách se vyznat není zase tak těžké, tam stačí, když člověk maximálně, samozřejmě jednak je už poměrně široká nabídka bioproduktů, základní suroviny, ty zase, co se týká éček, si myslím, měly být v pořádku, tam je spíš potřeba dávat pozor na postřiky, protože i ty způsobují problémy. Upozornili možná na jednu věc, je to taková celkem zase nová informace, že už skutečně EU veřejně přiznalo v Bruselu, že pesticidy se vůbec nepoužívají postřiky, to znamená kvůli tomu, aby jako se zajistilo dostatek jídla, ale jen kvůli výdělku co nejvyšším a že způsobují velké problémy, ničí játra, ledviny, nervový systém, ale i vývojové, přesně tak, i vývojové vady u dětí, jak se teď velmi často mluví o autismu, jaký je to problém. A nějaká paní doktorka prokázala, že ženy, které jako žijí v blízkosti polí, které se stříká, mají 3x větší pravděpodobnost, že budou mít dítě s vývojovými vadami nebo s autismem. 3x tolik. To znamená, jako to je teďka jako už asi novější, že éčka, říkám, to už je pro mě staré téma, jako vůbec není potřeba nic konzervovat, to člověk vidí, je rozdíl mezi těmi výrobci, není potřeba to přibarvovat uměle, není potřeba to navonit. Samozřejmě ta strava je i o tom, aby člověk hlídal si cukr, to je v přemíře a hlídal si prostě takové ty vyloženě nezdravé pochutiny, nebo alespoň je omezoval. Ale jako jinak strava se dá nakoupit, éčka se dá zkontrolovat, podobný systém, dívat se na čísla, na chemické látky a jednou, když si člověk zjistí, které... Tady je takový taháček asi. To je asi známý. Ono tohle už, já už si pořád myslím, že to lidi musí znát, to už tolik o tom pořád povídám. Mě by třeba zajímalo, já jim hodně ovoce a zeleniny, opravdu to je většina podílu mý stravy. Jak třeba můžu rozeznat ty správný od těch špatných v obchodě? Nebo... Jako, co se týká postřiku, jedinou záruku máte u bio, anebo domácí producenty, když víte, že to pěstuje nějaký ten malý pěstitel a zjistíte si a on vám řekne, že to nestříká, nebo to má nějakým způsobem alespoň v mnohem menším množství. Jako naše české produkty se stříkají méně než to, co je dovozové. Lidé třeba neví tu věc, to na to upozorňuji, protože je taková móda, přesně jste co nejvíc ovoce, zeleniny, dělejte si džusy. Pro mě se to lidé spíš otráví, hlavně u těch džusů, když teda toho dají do sebe moc, pokud je to nevhodně pěstované, což je všechno dovozové,
A dokonce se to ozařuje v těch velkostkách gamma paprsky, to je prostě radioaktivní záření, aby to bylo vlastně jako trvanlivé, to se běžně prodává. Tohle je povolené. A nikdo se o to nezajímá, vydají se oficiální studie, jak to škodí a lidé to kupují. Takže zcela otevřeně já nekupuju už jako téměř sám pro sebe nic, co by nebylo buď bio, nebo nějak tak alespoň od nějakých pěstitelů, kterým důvěřuji jako české tuzemské produkty. Ty cizí nekupuju vůbec. To je všechno stříkané. Na 99% není to bio, a není to od menších pěstitelů, nějakých lepších, na 99% je to stříkané nejenom jedním pesticidem, o nich použijí několik. Když jsem viděl ty rozbory ČZPI třeba, když to dělal, tak tam je prostě šokující v tom, že oni, aby se dostali nad limit, tak nepoužijí jeden pesticid, ale třeba 5, 10. Oni jsou všechny pod limitem, takže z hlediska nějakých takových těch předpisů je to takzvaně v uvozovkách v pořádku, ale je tam jednoznačně koktejlový efekt, to znamená, škodí to mnohonásobně víc, tam se zesilují ty škodlivé účinky a pro mě ty problémy jako jsou tak těžké, protože nervový systém nebo játra, když se poškodí ledviny, tak to už je velmi vážné. Jako ty stříkané věci nekupuju a raději jim teda méně, hlavně v údobí, když to není, jako třeba teďka přes zimu, v létě zase to bude, už teď začíná samozřejmě, tak se dá sehnat něco, co si aspoň myslím, že je v pořádku. I když to teplotně zpracují, tak to tam zůstávky. Některé odejdou, to je dobrá poznámka. Nejvíc škodí, když někdo to má syrové, přesně jako třeba ty džusy. Takže vy nesníte kilo mrkve, ale z kilo mrkve se dá udělat džus, který člověk vypije skutečně schutí třeba, protože ta mrkvička je dobrá. Když se to teplovně zpracuje, tak něco z toho odchází, souhlasím s váma, ale teď je otázka co. Víte, lidé si ještě představují postřik, že je něco na povrchu, na to se často ptají, že se to omeje, a jestli to zmizí. Není to tak, pokud někdo viděl i různé filmy, třeba Feed the World se to jmenuje, a tam ukazuje, jak se pěstují rajčata, a to je od začátku do konce ve sklenici, že to hydroponie, hadičky, malinkých květináčků se sklenou vatou a nějakým něčím sypaným, vlastně to od začátku do konce napumpované chemií a potom ještě nastříkané. Takže je to uvnitř. No? Samozřejmě tepelně, jak vy říkáte, něco se degraduje, ale kolik, nevím. Jako, takže to jako doporučuji tohle sledovat a tak, když vidím, co lidi kupují, tak si nemyslím, že mě tak málo peněz a jako naštěstí je poměrně už dost nabídka bioproduktů, pak jsou různé ty bedinkáři, jakkoliv si najít jako způsob získat alespoň o něco lepší od těch domácích producentů, které trošku jim důvěřujete, nebo více jim důvěřujete, jako ono 100% záruku v dnešní době asi člověk nemá u ničeho. Dobře, pane Syrový, já vám děkuji za rozhovor. Pokud byste měli zájem o knížky pana Syrového, tak Tajemství kosmetiky i Tajemství výrobců potravin můžete sehnat v knihkupectvích normálně, předpokládám? Většinou to tam bývá, nebo přes moje stránky, to jsou vidsyrovy.cz, to je jednoduché, kdybyste se chtěli podívat, tak tam mám všechny knížky. Tak jo, všechny informace od nás nyní máte. Já vám děkuji, že jste nás sledovali. Vám děkuji za rozhovor. Děkuji taky, nashledanou.